Tak se do kin dostal film Vonka. Nekanonický Karlík karlíka, továrny na čokoládu, a já musím říct, že je pořádně. Uh, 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 ha, dvojté. Uh, to musí něco znamenat. Ano, ten film je skutečně. Uh, <t> <certaines> ten film je vlastně přesně takový, jaký jsem čekal, že bude. Přeji pěkný den se Sewers Studio Studios, já jsem Adirus a je to zhruba měsíc, co jsem tu na kanále mluvil o tom, že se vonka stal z filmu, na který jsem se těšil asi nejvíc, na film, který jsem si ani nebyl jistý, jestli chci vidět. Nakonec jsem na něj ale šel a tady jsou mé dojmy, bez zásadních spoilerů. V první řadě, pokud chcete příjemný vánoční film, který je barevný, veselý a prostě vám zlepší náladu a navodí cukrovkovou vánoční atmosféru, tak vonka je jednoznačně to nejlepší, co je letos k dispozici. Jedna Jedná se o muzikálovou pohádku, která vypráví příběh mladého Viliho vonky předtím, než se stal tím, kým je ve slavné továrně na čokoládu musí prorazit ve světě, který mu háže klacky pod nohy a stát se tím, kým chtěl vždycky být. Po cestě chce navíc pomoci svým novým přátelům. Příběh je skutečně pouze inspirovaný Willem Vonkou od Roalda Dala a dává přednost kreativní svobodě a funkčnosti tohle filmu jako celku, než že by šlo o legitimní pokus o prýk ke Karlíkovi a továrně na čokoládu. Začnu pochvalami. Ta největší jde za vizuální porbu filmu. Upřímně se mi neskutečně líbí, jak obrazově film vypráví ten příběh samotný, kdy Vili přináší barvy do šedého města industriální Anglie. Hra barev je zde skutečně intenzivní. Scény s čokoládou jsou barevné, akční a plné kreativních prvků a magie, zbytek je smutně šedivý a musím říct, že tenhle kontrast funguje skvěle. Samotný námět je hodně generický. V zásadě, pokud jste viděli trailer, tak víte, o čem ten film je. Ovšem, jednotlivé dílčí dějové linky jsou občas i dost originální a obsahují přesně takovou míru absurdity, jakou byste čekali. Jedná se o film pro děti, tak většina postav je dobře čitelná pro všechny. Vonka obsahuje hodně zpěvu a musím říct, že texty, hudba samotná a především choreografie jsou úplně skvělý. Dlouho jsem nebyl na filmu, kde by se zpíval takhle moc a musím říct, že to vlastně bylo hodně dobré. Písně byly sice dost často, ale zároveň byly relativně krátký a úderný a vůbec nepozastavovaly pacing. Takže hodnotím kladně. A stejně tak humor. U toho jsem si říkal, že asi bude cílit na mladší publikum, ale překvapivě jsem se smál opravdu hodně, což teda nevím, jestli vypovídá víc o mně nebo o tom filmu. místama bylo vtipný něco, co asi úplně zamýšlený nebylo, například když se vonka dozví, že jeho nová kamarádka Nudla nikdy neměla čokoládu. Prostě ta scéna vypadala asi jako, že no, moji rodiče mě nechali v koši na prádlo a upustili mě. Od té doby dělám vlastně otroka, takže jsem nikdy ani neochutnala čokoládu. Počkej, ty si nikdy neměla čokoládu, to je šílený, nepředstavitelné. Kámo, plus, ale jak by řekl tady, ta čokoláda není nedostupná, jen ty se chudá dětská otrokyně, která pomalu nemůže na denní světlo. Nebo je tam scéna, kde Vili pokárá nudlu, aby nekradla nějaký mlíko, ale asi o 30 vteřin později on sám ukradne asi 100 balonků, jako by nic. To jsou takový nesourodosti, který film pro děti pochopitelně neřeší, ale mě to rozesmálo. Jinak ale spousta humoru, který byl zamýšlený, sedl skutečně nádherně a bavil se. Se. Teď ale pojďme k věcem, které zas tak pozitivní nebyly. Zjevně tedy bude dálovo dílo readaptováno každých 20 až 30 let a to různou formou. Z dosavadních tří je letos zvonka jednoznačně nejslabší. Námětově se prostě jedná o výrazně slabší film než obě předchozí adaptace. Jsem si celkem jistý, že vonka nemá šanci se ani přiblížit kulturnímu impaktu, který předchozí filmy měly. Jednoduše prostě nemá tak ikonické prvky. Určitě obsahuje dobré scény a scény, které budou nějakou dobu memy, ale předchozí adaptace Měli obě velice silný prvek impozantní továrny na čokoládu, která zde není vůbec, a extrémně zajímavou netradiční osobnost Viliho vonky, který je zde uchopen jinak a budu se mu věnovat v druhé části negativní kritiky. Z hlediska konečnosti prostě vonka nenabízí tak zapamatovatelné prvky. Přestože jako samotný film si podle mě vede dobře, tak v porovnání s předchozími filmy, se kterými se jednoduše nedá neporovnávat, tak je za mě hodně slabší. Tím bych se chtěl dostat k takové hlavní části mé kritiky a to je samotné použití iPiny Viliho vonky. Dost to na mě totiž působí jako v případě použití IP z Kubidu, v případě velmi. Prostě nalepení slavné značky na něco, co má s původním dílem pramalo společného. Tenhle film je vlastně o někom, kdo není Willy vonka, ale jen se tak jmenuje. A obdobně je to s dalšími prvky světa továrny na čokoládu. Umpalumpa je zde vlastně úplně zbytečný a řekl bych jen z toho důvodu, aby lidi nenadávali, že tam není. Má tam dohromady tři scény a pro film je naprosto nepodstatný. Mrzí mě, že zatímco Bartnův film se snažil od první adaptace výrazně odlišit, vlastně kde se dalo a vonku v příběh vyprávět skutečně jinak, tak třeba tady máme docela dost referencí na starší adaptace, především na první adaptaci z roku 1971, protože umpalupové to vypadají vlastně úplně stejně a umpalupův song je vyloženě přetextovaný ze staršího filmu. Jako reference, jako taková, to není nic špatného, ale v kontextu dalších nakládání s příběhem a postavou Vilihovonky to dává dohromady obraz, který se mi opravdu moc nelíbí. A ten hlavní problém by šel nazvat termínem whitewashing. Ten termín má ovšem sám dva různé významy a teď tu myslím ten, který Popisuje jakési vyhlazování nepříjemností. Jde o případy starších příběhů, které se mohou zdát příliš drsné. Krásným příkladem je pohádka o červené karkulce. Schválně mi napište do komentářů, jak končí ta verze, kterou vám v dětství říkali vaši rodiče. Zachrání vlkem snězenou babičku a karkulku myslivec? Protože starší verze končí prostě tak, že vlk vyhrál, že všechny sežral. A v ještě starších verzích navíc vlk donutí karkulku předtím, než ji sežere, ještě vypít krev její babičky. To byl jinej gór. Každopádně, trend Wild washingu obecně směřuje k tomu, že postavy novějších adaptací často postrádají prvky z takové šedé zóny mezi dobrem a zlem. A krásně je to vidět právě na Willem vonkovi. Schválně si vzpomeňte, jak jste se cítili, když se vonka manicky smál, když jeho loď zdánlivě nekontrolovatelně padala vodopády čokoládové řeky, když drakonicky trestal děti za jejich chování. Jak jste se cítili, když jeho loutky začaly hořet. made of glass it smashed smash into a million pieces <laughs> <laughs> Určitě jste si říkali něco ve smyslu, že stát vedle Viliho Volky, tak se necítíte úplně bezpečně. Hodně jsem o tom mluvil právě v tom starším videu, kdy jsem predikoval, co bude s tou letošní adaptací špatně. Vili vonka, jakého ho známe všichni, je totiž extrémně zajímavý právě proto, že vlastně nevíme, co si o něm přesně myslet. Zjevně to není člověk do morku kosti zlý, ale je natolik vyšinutý a manický, že je doslova schopný všeho. Tahle labilita jeho charakteru hodně imponovala herci Jean Waldrovi který ho stvárnil v první adaptaci. Ten si dokonce vydupal několik změn ve scénáři a zvonky udělal podle mě místy až skoro záporáka. A bylo to super. Vili Vonka podle mě skvěle dokazuje, že můžete udělat filmy pro děti, kde budou morálně komplikované postavy to, že to letošní vonka nedělá, není sám o sobě špatně, ale podle mě to hodně znehodnocuje odkaz Viliho vonky. V letošním filmu mohl být vonka labilně vyšinutý o začátku, nebo se ze snílka stát tím vonkou, jakého známe, ale ani jedno se nekonalo, jedná se prostě o 100% kladnou postavu od začátku do konce. Znova, sám o sobě to není špatně, ale pak to prostě není Vili vonka. Obdobně je na tom jeho vztah s Umpalumpy to je jedna z nejspíš nejnegativnějších věcí, které pravý vonka udělal. Jednak byl extrémně paranoidní, že mu někdo ukradne jeho recepty, druhá chtěl ušetřit na provozu a tak prostě vyhodil stovky svých zaměstnanců, které nechal žít v chudobě, aby sám najel doslova otroky umpalumpy. V letošní verzi je Umpalumpa prostě bohatý gentleman a jejich vztah úplně ztrácí jakoukoliv disbalanci a tak bych mohl pokračovat. Celkově na Aldimetru hodnotím 7 z 10. Jako film bych to nechal na poslední osmičce, ale prostě neodpustím ten nezvládnutý přenos charakteru vonky, který jsem si od toho dříve sliboval. Za mě to bude pro dnešek vše, budu moc rád za like a odběr na kanál Sure Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanál, jako třeba Ondřej Novák na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matěj, Lech, Kapsaren 42, Olaf Katon a Total Random Human, kteří nás podporují čtvrtou úrovní kmenovým vůdcem na záku. Odkazy na všechno možné, jenom, že nejsou v popisku. Zatím se mějte a ciao. Od rychle, dej se beru, lumpa, lumpa, skýpky Tom, zaklikni k tomu, je ten lumpa, lumpa, všechny škroje, jak ube se